Dobrý den. Dobrý den. Zdravíme vás z farmy Král s Petrem a stojíme v pšenici Ozime od růda Fenomén a musím říct, že ve velice pěkně založeným porostu. No, je to Fenomén založený 1. října po silážní kukuřici, takže je to nějaký takový přelom výsevku raného, nějakého normálního, řekněme. Není to úplně brzo, ale ani pozdě na tuhle oblast. A řekněme, že tohle video bychom chtěli zase shrnout nějaký stav pšenic, který jsme viděli za celý minulý týden po celém Slovensku a na některých farmách tento týden v České republice. Takže co bychom k tomu řekli, k těm pšenicím? No, viděli jsme porosty, které opravdu byly vzadu, které byly hodně, třeba jenom na 3-4 listech. Tam je to hraniční, zvlášť když to nejsou klasovky. Pokud jsou to klasovky anebo kompenzačky s pěkným klasem, ty se z toho dostanou jakž tak, těm těch 500 klasů na metru stačí, ale ty slabší klasem, tam už to bude daleko horší a určitě byly velký rozdíly v kořenech. Jo, ale jako velký shrnutí za celou Slovenskou i Českou republiku bych viděl, že podzim byl relativně příznivý na to zakládání, takže nezakládala se do mokra. Jsou založený i ty těžší pole, které jsou mnohdy zamokřený, takže to se všechno povedlo zasejt. Dělaly se nám relativně dobrý kořeny během celého podzimu a celý zimy. A v únoru se nám to zdálo, že se nám ta vegetace krásně otevřela. Že to odpustilo i drobné chyby, ano, a dorostlo to. Začaly různové kořínky, pšenice, která se zasela pozdě, tak začala polehku odnožovat. A všichni jsme se radovali, že tady máme brzký jaro a ty pšenice nám trošku odpustily to pozdní zakládání. Není tomu tak. Bohužel, opravdu. Začátek března nám dal trošku přes hubu, začaly nám chodit tady silný mrazy, je to zase skoro bych řekl jako pravidlem po celé republice české i slovenské, s tím rozdílem, že někde máme -6 a někde -10, to jsou asi jako jediný rozdíly. A vám nezbyde nic jiného, než se podívat v závislosti na odrůdách, v závislosti na expozici pozemku, na typu půdy, prostě zjít do ruky rejč a podívat se na ty kořeny, protože někde jsou pěkný, někde jsou úplně pryč a někde jsou napůl zmrzlý, to znamená ten stav kořenový soustavy je potřeba opravdu se pozemek od pozemku podívat. Já vím, že to není jako hezká rada, ale jediná možná podle mě. Než jsme odjížděli na Slovensko, tak tady byly ještě krásný bílý kořeny, které byly 100% funkční a teď si myslím, že za týden na ty kořeny budeme koukat úplně jinak, že až se nám začne oteplovat, a teď předpověď pořád ještě není, že ano, bude tady pár dní lehký oteplení, ale pořád tady budou ranní mrazíky, tak si myslím, že tyhle ty kořeny nám budou odcházet, takže možná udělat za 10 dní novou inventarizaci a kouknout se na ty porosty, protože už jsme viděli, že ty porosty, které jsou odnoženější, nebo u těch pšenic konkrétně, kde máme 3, 4, 5 odnoží, takový ty silnější porosty, tak ty kořeny nemají hezký. Jo? A startují je malinký nový, ano. Který se tam dělají vlastně a z toho pro ty denního porosty, tepla. Pro ty porosty je to teď neuvěřitelně náročný období na energii. Platí to, co jsme zmiňovali u řepek. Zase je to jako dávat cukr do pšenic, třeba se vám to nezdá, ale když tam ty kořeny nebudou, vlastně vypadá to, že ten březen proběhne bez dynamické vegetace a vy potřebujete rychlej start, zase práce s kořenama, doplnit fosfor a dodat cukr. Takže jako určitě. Takže hned jak se oteplí, tak myslím si, že jak slabý porosty, tak i ty jako relativně pěkný porosty budou potřebovat takovou tu první nakopávací aplikaci, která jim doplní veškeré mikroprvky v nějaké aspoň nízké dávce, listový fosfor, takže nějakou močovinku. Listový výživo, listový hnojivo s dominancí fosforu, trošku boru určitě. Já bych jako řekl napříč všema mikroprvkama, já bych neříkal bor nebo mangan nebo měď, ale viděl bych, že preventivně se tam dá od každého mikroprvku, jako byť malá dávka, ale dá se tam. Takový ten mix všeho. Jak fosforu, tak mikroprvků. A půl litru fulhumu, půl litru fulhumu určitě do slabých porostů, určitě. Ano. Ale myslím si, že bude mít smysl i tyhle ty středně silné porosty odstartovat nějakou tou 0,3, tou jako poloviční dávkou, protože já se obávám, že nám ty kořeny budou hodně dlouho stagnovat. A bude potřeba prostě, aby ty porosty měly rychlej start, aby měly dynamiku a aby se vám dostávaly do objemu, což je důležitým předpokladem pro tvorbu výnosu. A mimo teda doporučení našich přípravků, my tady máme ještě takovou
plošnou, řekněme, velice variabilní zkušenost. Mm. Někde byla načechraná půda, někde byl škraloup. To jsou taky důležitý momenty, který nestojí moc peněz a je důležitý s tím pracovat, s tou půdou. Tohle jaro všeobecně nahrává tomu, aby jsme do porostů, když máme drahý hnojiva, tak dávali jakýkoliv organický hnojiva. Co se týče kejdy, kdo má kejdu, vepřovou, hovězí, kdo má digestát, tak veškeré tyhle aplikace jsou velice, velice vhodné do těch pšenic udělat. Máme ten povrch vyschlej, nechá se krásně po těch pozemcích jezdit bez toho, aby jsme za těma aplikátorama nacházeli velký, hluboký koleje. Ano. Takže určitě, kdo má jakoukoliv takovouhle možnost, tak do toho porostu co nejrychleji to dát v nějaké míře 15-20 kubíků podle toho, co tam budete mít. A napříč farmama se setkáváme s tím, že jsou ty pole slitý. Nejde říct, že to je paušálně jako minulý rok. Minulý jaro jsme to viděli mnohem víc. Ale to. Napříč tou lokalitou se to nachází. Takže... A není to jenom strukturou půdy, ano. Že by tam chyběl vápník a uhlík a nebyla tam droptovitá struktura, ale že tam třeba blbě napršelo a je tam ulitá ta vrchní. Je to souhrn nějakých faktorů, takže ano. Kdo má nějaký prutový brány nebo ty ješkový brány, který to velice pěkně nakypří, zapraví třeba to hnojivo, který jste tam naházeli a teď čeká tři týdny na nějaký první srážky, takže určitě to bude jedna ze zajímavých cest, která bude relativně levná, když to srovnáme s těma drahýma hnojivama. No a hlavně jako to nažené vzduch do půdy, ano, ta se zahřeje, nastartuje mikrobiální život. Podpoří to odnožování, ono je to všechno jako jedno s druhým. Je to skok pro ty porosty, je to prostě... Letos, když je všechno drahý, je potřeba opravdu přemýšlet o těch vstupech, který drahý tolik nejsou a který vám pomůžou odstartovat ten porost dopředu, rychle. Mm. Protože jsme už trošku, nejsme v průšvihu, ale začínáme se dostávat do menšího počtu dnů vegetace a každý den vegetace vám tvoří výnos. Jo, je to každý tak? Den plný funkční vegetace. Mm. A co ty kyprý pozemky tam... Jo, jako najdou se i lokality, které by zasloužily třeba uválet, takže toho se taky nemusíte bát. A přidat asi trošku manganu, protože určitě, tam bude chybět na těch kyprých půdách. Ale veškeré ty aplikace dávejte si pozor, nebo ty mechanické ošetření dávejte si pozor na ty noční mrazíky, takže samozřejmě podle lokality, podle té aktuální předpovědi, aby se do těch porostů nejezdilo třeba s těma Cambridgema v ranních mrazících, to jako není úplně dobře, takže hlídat si tyhle ty aby nedocházelo k dalšímu poškození. Jo. A s těma prvníma listovými ošetřeními taky ještě počkat do doby, než se nám oteplí. Jo. Dobře, a ještě se budeme bavit o C-čku, protože když jsme se říkali fulhum, trošku močoviny, listová výživa s dominancí fosforu, do těch hodně slabých nebo poškozených porostů cukr třeba, tak tam by asi mělo smysl to ještě i doplnit. Určitě bude i C-čko, ale znovu platí to, počkat, až budou teploty alespoň kolem 10 stupňů a pokud možno bez těch ranních mrazíků. Musí být zase obnovený nový kořeny, takže s C-čkem určitě od téhle chvíle ještě 14 dní jako počkat. Takže když bude třeba dělená dávka, tak radši až do té druhé aplikace, tak. Protože ono C-čkem, když nemáte rozjetý kořeny, ale to jestli budou namrzlí, tak se budou startovat pozdějc, tak C-čkem si můžete zabrzdit na 10 dnů růst porostu. Takže radši počkat, až tam budou kořeny, velký bílý, ty budou produkovat cytokyniny a ta rostlina to C-čko schroupá, pak to udělá přesně to, co má. Mm. Takže to je asi všechno. Určitě jsme na něco důležitého zapomněli, ale budeme se vám ještě ozývat spole s Petrem a jako určitě budeme posílat další zpravodaje. Tohle berte jako nějaký takový prvotní nástřel do té vegetace, která se nám velice, velice rychle zabrzdila, tak jak se nám otevřela, takže ano. Určitě budeme aktuální videa dělat v průběhu teď, až se nám začne oteplovat a budou ty informace potřeba v nějakou tu aktuální chvíli. Dobře. Takže mějte se hezky a všechno dobře dopadne. Naschledanou.